Pavel Šultes dal vlastně rozhodující, uklidňující gol na 4-2. Jaký to byl zápas z vašeho pohledu? No, myslím si, že to byl určitě nejtěžší zápas a Srbové dokázali, že mají výborný tým a že se do nich dost těžko dostává, do těch obrany, a mají výborné standardky a myslím, že ten zápas ukázal, že ještě se můžeme zlepšovat. Na co jste se museli nejvíc soustředit na hrací ploše, co vám dělalo největší problém? No, pořád ten povrch prostě klouže, což je asi největší problém a největší problémy nám dělala asi jakoby síla Srbů, no, jako v útoční fázi, protože jsou opravdu silní a dokázali na hrušce podržet balón a pak to rozdávali do stran, takže tohle by nám dělalo asi největší problém. Na druhé straně, vy jste uměli několikrát velmi umně zakombinovat, přestože došlo ke změnám v pětkách. Sedlo si to už? Já si myslím, že to sedá každým zápasem líp a líp, protože všichni chceme, aby jsme si zahráli všichni, jako by tady kluci nebyli zbytečně a myslím si, že se nám to daří to zapojovat a myslím, že každým zápasem to bude lepší a lepší. Díky.